Ty pičo. Pojď Tome, pojď, dvojku určitě. On nemůže běhat, vole. Tak kdo jde? Nic, tak jde. Tome, myslím, že na příště změníme pořadí. Abys nás mohl dostat domů. Ty pičo, šité tým. No počkej, jo. Někdo to jde na míru. Ale, jak si Tom zkušeně počkal, jestli to chytnou ze vzduchu? Jo, zkus první, jo, tak chytit. Nemusíš jít tak daleko, a tak daleko neodpaluju. Dobrý. A běž tam. Tam někam dozadu. Takhle víc jakoby sem, to neodpálí, tam to bude mít více. Dobře, Ráďo. Dobře. Nechceš to tam jít chytat? Ten byl dobrý. Hej, mě zasl displej, vole. Ale to bylo po minutě už. Jo, dobrý. Jo, v pohodě. V pohodě. Jo, mám. Jdeš? Já to pak odpálí domů. Můžeš jít blíž víno. Ráda jako zdělá. Pojď, sázím na tebe. Jestli šel nad metu, tak vejška byla dobrá. Kdyby si mávnul, tam dojdu vám ti pasu. Jedničku.